Žabo. Ladi? Ty už spíš? Spal jsem. Vy nic neléčíte. Jenom potlačujete příznaky. Ale ty vaše energie... Tohle máte na památku. Co to říkáš? Ty jsi už Já mimo. jsem to viděla. Pijete nadměrně alkohol? Ne, já mám radši víno. Kurdy, chlast a chlebičky, to jsou naše koníčky. Vy jste zdravotná sestra, že? Pro domácí péči. A vem si ještě buček. Když víš, že maso nejím. Máme klobásku z vlčáka? No minule si zdala, štěkala celou noc. Musíte se naučit lásku aj príjmať. O mě ani tak nejde, ale Laďa by to asi sám těžko... Bolí to vás alebo Laďu? Máte štěstí, že jste invalida. Jinak by vám takovou lištil. Toto je jistota. Ty mě tak sereš, jak jsi pořád hodná. Jenom čekáš, až umřu! Promiň. V těžkých rokoch dospívání nebylo ti moc dospívání. Přestože jsem tě měla ráda moc, ty jsi prý probrečela každou noc. Moja milá, moja...